Během 8 filmů o Harrym Potterovi se nám herci neodmyslitelně spojili s postavami, které hrají. Původně ale měla řada herců hrát v příběhu o mladém čaroději úplně jiné kouzelníky, kterému herci vyšla role v Harrym Potterovi až na potřetí, kdo všechno se snažil hrát Zlatoslava Lockharta a koho se snažili do role Cedrica Diggoryho dostat fanoušci. Když dokoukáte dnešní video úplně do konce a dáte like, tak se dozvíte i jakou roli měla hrát sama J.K. Rowlingová. Tom Felton jako Harry Potter. Daniel Radcliffe jako Harry Potter vyhovuje většině fanoušků a obdobně tomu je i u jeho protivníka Draka Malfoye. Tolik lidí už ale neví, že Tom Felton zkoušel před Drakem Malfoyem hrát další dvě postavy a jednou z nich byl právě Harry Potter. Druhou postavu se dozvíte později ve videu, ale prozatím se určitě shodneme, že volba Draka Malfoye byla pro Toma pravá a skvěle mu sedla. Já jsem Malfoy. Draco Malfoy. Eddie Redmayne jako Tom Riddle. Mlok Scamander je hlavní postava fantastických zvířat, ale jeho herec si chtěl zahrát v kouzelnickém světě už když byl na univerzitě. Pokoušel se totiž získat roli v Harrym Potterovi a tajemné komnatě, kde chtěl hrát mladého Toma Riddla, který se jako vzpomínka z deníku pokusil zavraždit Harryho Pottera. To se nevydařilo a tak Eddie doufal, že si zahraje jako člen rodiny Weasleyových. Ani to se ale neuskutečnilo a Oscarový herec si tak musel počkat až do navazující série, ve které se ale dočkal mnohem větší role, kterou by jinak neměl. Věděl jsem, že by nebylo bezpečné otevřít komnatu, dokud jsem byl ve škole, tak jsem zanechal deník. Henry Cavill jako Cedric Diggory. I když se herec Henry Cavill neobjevil v kouzelnických filmech, tak ho určitě všichni znáte jako Supermana, který zachraňuje svět. Herec se ale ještě před svým superhrdinským výkonem pokusil získat roli Cedrica Diggoryho v Ohnivém poháru. Jako mrzimorského šampiona ho dokonce chtělo i tolik fanoušků, že vznikla petice za obsazení této role právě Henrym Cavillem. Ani podpisy řady fanoušků ale nepomohly a role nakonec připadla hvězdě Twilight ságy Robertu Pattinsonovi. Bradavický šampion Cedric Diggory! Helen McCrory jako Bellatrix Lestrangeová. Určitě se shodneme, že roli Bellatrix Lestrangeové schválnila Helena Bonham Carterová dokonale a málo kdo by se jí zvládnul vyrovnat. Původně se ale o roli této kouzelnice ucházela Helen McCrory, která i výběr vyhrála. Nakonec si ale zahrála až později Bellatrixinu sestřenici Narcisu Malfoyovou, protože před natáčením otěhotněla a nemohla tak hrát pravou ruku Lorda Voldemorta. Která z Helen by podle vás stvárnila líp? Nezapomeňte napsat svůj názor do komentářů. Tak on si umí i hrát. To je náš hračička. Jason Isaacs jako Zlatoslav Lockhart. U rodiny Malfoyů ještě na chvíli zůstaneme. Jason Isaacs stvárnil Luciuse, ale původně tuto roli nechtěl vůbec hrát. Hlásil se totiž na Zlatoslava Lockharta, ale při castingu se ho režisér zeptal, jestli si nechce zahrát jinou roli. Jason nejprve odmítal, protože hrál v tom samém roce i kapitána Hooka a nechtěl mít na kontě víc padouchů, ale podle něj právě odmítavý postoj vedl k tomu, že si otce Draka Malfoye zahrál. Vypadá to tak, že obsazení rodiny Malfoyových vzniklo úplnou náhodou, protože ani jeden z herců původně nechtěl hrát někoho z tohoto starobylého rodu. Vždy mi leželo a vždy mi bude ležet na srdci pouze blaho naší školy. Hugh Grant jako Zlatoslav Lockhart. U Zlatoslava Lockharta ještě na chvíli zůstaneme. O tuto roli se snažil i Hugh Grant, který měl narcistického kouzelníka původně i hrát, ale nakonec musel roli kvůli plnému kalendáři přenechat Kennethu Branaghovi. Dovolte mi, abych vám představil nového učitele obrany proti černé magii. David Ulis jako Quirinus Quirrell. Dostáváme se k jedné z těch nejzajímavějších výměn, které byly možné. David Ulis se původně pokoušel získat roli učitele obrany proti černé magii v prvním filmu, ale tu nakonec získal Ian Hart. David nakonec získal ještě větší roli, kterou byl pozdější učitel obrany proti černé magii a jeden z pubertů Remus Lupin. To byl Moskomor, jeden z těch azkabanských strážných, prohledával vlak kvůli Siriusi Blackovi. Ian McKellen jako Albus Brumbál. Je poměrně známý faktem, že Albuse Brumbála hráli dva herci. V prvních dvou filmech ho hrál irský herec Richard Harris, který ale zemřel a tak bylo potřeba najít nového Albuse. Tím se měl stát Ian McKellen, kterého můžete znát například jako Gandalfa z Pána prstenů, ale ten roli odmítnul. Bývalý herec Brumbála o něm totiž prohlásil, že technicky hraje dokonale, ale bez vášně a Ian nechtěl přebírat otěže od někoho, kdo úplně neuznával jeho herecké umění. Novým Albusem se tak stal Michael Gambon. I v té nejtemnější době, pokud nezapomeneme, že je světlo. J.K. Rowlingová jako Lily Potterová. Tato dvojice se vymyká těm ostatním, protože se samozřejmě jedná o autorku celé série. Té filmaři nabídli, jestli by si nechtěla zahrát matku hlavního hrdiny, a to J.K. Rowlingová odmítla s tím, že není herečka a bála se, že by pokazala i scénu, kde Harryho matka stála u zrcadla s Erisedu a mávala na něj. Cameo si tak autorka ve své sérii nezahrála.
Tom Felton jako Ron Weasley. Video zakončíme stejně, jako jsme ho začali. Tom Felton se po neúspěchu u Harryho Pottera ucházel i o roli jeho kamaráda Rona Weasleyho. Ani tady však neuspěl a tak nakonec hrál protivníka těchto dvou čarodějů, Draka Malfoye. Jak by byla celá filmová série jiná, se už nedozvíme, ale můžete svůj názor na obsazení herci napsat do komentářů a pokud se vám video líbilo, budu rád i za odběr, aby vám už žádné další neuniklo.